Již máme připravenou zeď jako podklad pro neonové písmo. Pojďme si ho tedy vytvořit. Vezmeme si nástroj pro psaní textu a zobrazíme si paletku Character, ve které nastavíme parametry písma. Aby jednotlivé znaky nebyly na sebe tak namačkané, zvětšíme ještě mezeru mezi nimi. Také si můžeme o něco zvýšit hodnotu vertikálního měřítka. Barvu písma změníme tak, aby byl nápis viditelný. V tomto případě je jedno, jaká to bude barva. Abychom náš nápis měli pěkně zarovnaný na střed plátna, přepneme se na vrstvu s pozadím a svážeme ji s textovou vrstvou. Poté přejdeme do nabídky Layer, Align Linked, kde dáme příkaz Horizontal Centers a poté Vertical Centers. Nyní textovou vrstvu zduplikujeme, a to tak, že na ni klepneme pravým tlačítkem a zvolíme příkaz Duplicate Layer. Podíváme se do nabídky Layer, Type, kde dáme příkaz Convert to Shape, neboli převést na tvar. Co to znamená? Náš text se převedl na tvar a v paletce Layers se vytvořila vrstva s vektorovou maskou. Zároveň se vektorová maska uložila v podobě cesty do paletky Path. Vidíte? Nyní máme možnost upravovat pouze obrysy našeho nápisu. Původní textovou vrstvu zdeaktivujeme, protože ji už nebudeme potřebovat. Samotnou neonovou záři vytvoříme pomocí stylů vrstvy. Nejprve si ale nastavíme jinou barvu popředí, kterou poté použijeme ve stylech. Dialogové okno se styly vrstvy si nejjednodušeji zobrazíme poklepnutím na aktuální vrstvu. V části Blending Options si nejprve nastavíme způsob prolnutí vrstvy s jejím podkladem. Jediným parametrem, který změníme, bude Fill Opacity, který určuje krytí vlastního obsahu vrstvy. Zář, kterou neonová světla kolem sebe vytváří, uděláme pomocí stylů Outer a Inner Glow, tedy vnitřní a vnější záře. Nastavení jednotlivých parametrů záleží nejen na vašem vkusu, ale též na zvoleném typu písma a jeho velikosti. Pro náš případ snížíme krytí na 70% a dále nastavíme rozptyl a velikost vyzařování. Poté přejdeme ke stylu Inner Glow. Zde nastavíme stejné hodnoty jako u předchozího efektu. Rozdíl bude akorát ve velikosti rozptylu a vyzařování. Takže snížíme krytí a změníme barvu na barvu popředí. Velikost rozptylu zde bude 20% a vyzařování 30 pixelů. Nakonec ještě použijeme styl Stroke, kterým zvýrazníme obrysy písma. Prvním parametrem nastavíme tloušťku linky. V rozbalovacím seznamu Position určíme umístění linky. Vybereme Inside, tedy uvnitř.
Dále se zaměříme na způsob výplně. Zvolíme gradient neboli barevný přechod a nastavíme jeho parametry. Samotnou podobu přechodu určíme tak, že klepneme na okno s náhledem. Zobrazilo se nám dialogové okno Gradient Editor, které možná již znáte, pokud jste si vytvářeli nějaký složitější přechod. Náš přechod bude z modré do bílé a zpět. Podívejme se tedy na okno náhledu, kde si požadovaný přechod vytvoříme. V jeho rozích jsou 4 jezdci. Pomocí horních nastavujeme hodnotu neprůhlednosti neboli krytí. Dolní pak určují barvu přechodu. Klepneme tedy na jezdce v levém dolním rohu. To, že je aktivní, poznáme tak, že má černou šipku. V sekci Stops se nám zpřístupnilo pole Color, kde máme 3 možnosti nastavení barvy. Zvolíme Background. Znovu klepneme na jezdce a tak mu přiřadíme barvu pozadí. Totéž uděláme i u jezdce na druhé straně. Dále si přidáme další 3 jezdce a to tak, že klepneme na spodní hranu okna. Prostřednímu přiřadíme bílou barvu a ostatním barvu popředí. Jelikož bílou barvu nemáme nastavenou ani jako barvu popředí, ani jako pozadí, poklepneme na jezdce a v dialogovém okně Color Picker ji vybereme. Teď už stačí jen potvrdit a jsme hotovi. Tak co říkáte našemu neonovému písmu? Nevypadá jako pravé?